Zůstaňte prosím stát k modlitbě, vedle toho, co naše hlavy skloníme. Drahý nebeský Otče, my jsme ti vděční, že si nám zase tu příležitost dal, toto vzácné evangelium Ježíše Krista zvěstovat. My ti děkujeme, že on je ten stejný včera, dnes a na věky. My ti děkujeme za tyto lidi, kteří se přes studeného počasí shromáždili a oni čekají, že něco neobyčejného nám od Boha darováno bude. My přicházíme s touto nadějí do každého shromáždění. My ti děkujeme za tu bohoslužbu včerevčírem a také včera a také za tuto bohoslužbu dnes. My potom vyhlížíme, co ty nám dnes večer dáš. My víme, Otče, každý, kdo své ruce může pohnout, může Bibli otevřít, ale jenom ty sám můžeš to slovo obživit. My vyhlížíme k tobě samotnému. Naše srdce jsou plné radosti, neboť my víme, ten čas je blízko, kdy tě od tváří v tvář uvidíme. Tebe, kterého jsme milovali z celého srdce. Pane, mnozí jsou nově obráceni a zítra má asi 50 pokřtěno být z té bohoslužby včerejšího večera. Pane, my tě prosíme, nechť každé předurčené semeno Boží to světlo vidí a do stáda přijde. Osleď nás těm věcem tohoto světa, ale otevři nám oči pro to, co ty činíš. Nechť my máme zkušenost tak, jako na hoře proměnění. Na to, abychom nikoho jiného neviděli, než Ježíše samého. My to prosíme ke tvé cti a ku potvrzení tvého evangelia. Amen. Dnes večer bych chtěl vaši pozornost na to slovo Boží namířit, na ten text, který v Lukáši 4, verš 16 nalézáme. Zde mluví Ježíš a říká, dnes je toto písmo naplněno před vašimi oči. Odsud chceme vzít tu souvislost, abychom viděli, jak dynamické to slovo Boží je. Nuž my všichni známe, nebo umíme tu mechanickou část vyvinout, ale je k tomu třeba dynamiky, abychom tu mechanickou část do pohnutí uvedli, tak jak to u nějakého stroje anebo u auta je. Neboť jenom skrze to dynamické mohou ty kola být do pohnutí dány. Ježíš se vrátil zpět do Nazareta, kde i vzrostl a my nalézáme v písmě, že řekli, ty jsi v Kapernaum veliké věci činil, činí je také u nás. Ale Ježíš řekl, prorok nikde méně neplatí, nežli ve své mateřské zemi. To je to místo, kde jste vyrostli. Hleďte, Ježíš byl narozen, aniž by měl pozemského otce a ti lidé mysleli, že Marie skutečně byla těhotná od Josefa, nežli se spolu vzali. My ale víme, že tomu tak není. My víme, kdo Ježíš jest. Ano, moje myšlenky, které já v této souvislosti mám, mi připomínají něco, co ve Phoenix, Arizoně se stalo, když jsem tam před mezinárodním sjednocením křesťanských obchodníků mluvil. Tam onoho dne byl katolický kněz jako návštěvník tam.
On od katolického práva byl ten kněz John S. Stanley. On je vlastně ten arcibiskup té metropole Ameriky. Já jsem četl jeho lístek vizitní a on tam byl jako návštěvník u těch křesťanských obchodníků. A já jsem jej viděl již ten den předtím, zřejmě to bylo v sobotu večer, anebo možná již v sobotu ráno. V té době, co já jsem kázal, on mne velice pozoroval. A já jsem si myslel snad, on se vším tím, co já říkám, nesouhlasí. Ale já jsem nevěděl přesně, jak to s ním je. A potom příště, když jsem kázal, chtěl jsem na to kázání hovořit o bolestech z rodu. Jak to ve slově Božím řečeno je, tak jak žena, která v bolestech z rodu leží. Tak jsem si myslel, že já na toto téma budu kázat, neboť ten společný svět je v jistých bolestech z rodu, neboť to staré musí být odloženo a to nové musí nastat. Jak například tyto bolesti z rodu ranili ten svět v první světové válce. Byly to mocné bolesti, které přes svět přišly. A ten svět byl skoro zničen. A v druhé světové válce byly ty bolesti ještě horší. Dokonce tu atomovou bombu vyvinuli. Jestliže ještě jedna válka přijde, potom by celý svět byl zničen a osvobozen a nová země by přišla. Tak, jak to Bible říká. Hleďte, pod zvěstí každého proroka ten lid izraelský měl jisté bolesti z rodu. Neboť ty teologové, ti všecko podle svého způsobu uložili, ale jestliže prorok přišel, s tím tak mluví Pán, potom bylo něco zvláštního pohnuto. Tehdy byl Ježíš Kristus narozen a zase ta církev je v bolestech z rodu, že ten Syn Boží je zrozen. Všechny denominace musí vydat ty, kteří k tomu náleží. A ta zvěst Boží se vždy o to postará, aby bolesti z rodu na církev přišly. A ta nevěsta bude vynešená na světlo. Nuž, já jsem si myslel, tento muž, on jistě s tím nesouhlasí. A má žena mi dala zrovna novou Biblii k Vánocům. Má stará Bible byla asi 15 let stará a kdykoliv se chtěl číst, pak již jednotlivé listy padaly ven. A tedy jsem vzal tuto novou Bibli sebou k bohoslužbě a já jsem chtěl v Janu Evangelia to biblické místo hledat a v 16. kapitole číst a já jsem ten verš jednoduše nenalezl. A já jsem myslel, to je přeci zvláštní, já jsem hledal a ten text se nenalezl. Potom tam byl bratr Jack Moore z Louisiana, on je můj dobrý přítel a já jsem se ji ptal, zdali tento text není v Janu 16. A potom povstal tento katolický kněz, který s více než duchovními na pódiu seděl a dal mi svoji Bibli a řekl, synu, buď statečný, Bůh je v pojetí něco mohutného činit. A on mi řekl, čti ten text z mé Bible.
A já jsem jej četl a začal jsem pak kázat. Potom, co jsem byl hotov s kázáním, řekl mi on, buď to musí ten kostel z toho zmatku vyjít ven, ve kterém jest, anebo my musíme z kostela jít ven. Nuž, v onom večeru, když jsem jel potom domů, řekla moje žena ke mně, Billy, nikdy v mém životě jsem nebyla tak nervózní, když jsem tě tam viděla, biblické místo hledat, které si nenalezl. A ona řekla, nebyl jsi nervózní? Já jsem řekl, ne. A ona mínila, protože jsem ti tu Bibli dala, vypadalo to tak, jako by každý na mě hleděl. Nuž, hleďte, vždyť to byla nová Bible. A ta 16. a 17. kapitola, tyto dvě stránky byly tak k sobě přilepeny, že jsem je nedostal od sebe. A já jsem četl v 17. kapitole na místo v 16. Ale stalo se to k jistému účelu. A tak jasně, jak vy hlas nějaký můžete slyšet, slyšel jsem já ten hlas, on šel také do Nazareta a šel do synagogy, tak, jak to jeho zvyk byl, a ten kněz mu dal to písmo, z něhož četl. A on četl z proroka Izajáše 61 a potom, co on četl, vrátil on to písmo knězi zpět a posadil se a to shromáždění na něj hledělo a slyšeli ty vzácné slova, které z jeho úst vycházely. A on řekl, v tomto dni je toto písmo splněno. Nuž, jak přesné je přeci to slovo Boží. Jestliže pozorujete, že v Izajáši 61, 1 až 2, ten text nalezen je, ze kterého náš Pán četl, ale on zůstal stát uprostřed druhého verše. S tím textem, kde psáno stojí, duch Páně jest na mě, abych to příjemné léto Páně zvěstoval. Ta druhá část verše se netýkala jeho prvního příchodu, nýbrž jeho druhého příchodu. Ach, to písmo je dokonalé. A Ježíš přesně tam přestal v tom textu, který se vztahoval na jeho čas s jeho prvním příchodem. Neboť až s jeho druhým příchodem ten soud na tuto zemi přijde. Prosím, pozorujte, ten Mesiáš stojí na pódiu, aby se se slovem, které v onom čase splněno je, identifikoval. Hleďte, tady stojí ten Mesiáš před tím kostelem, před lidem. A on říká, aby to příjemné léto zvěstoval. My všichni víme, jako čtenáři Bible, že to příjemné léto, to spásné léto bylo ve starém zákoně, kde všichni ti otroci a zajatí byli svobodní, museli být svobodní, propuštění. Potom, co do zajetí vzati byli, a nebo jako otroci sloužit museli. Úplně jedno, jestliže ten rok, ten spásný rok přišel a ten pozov zazněl, pak mohl každý člověk svobodně vyjít. Ale jestliže někdo jako otrok chtěl setrvat, pak on byl vzat do chrámu a vedle chrámu bylo jeho ucho jehlou provrtáno a potom on svůj celý život musel tomu mistrovi, svému pánu sloužit. Jak nádherný obraz na zvěstování evangelia Ježíše Krista.
Jestliže tato nádherná zvěst kázána jest, úplně jedno, jakou barvu, jaké národnosti jste, anebo jak hluboko vy v hříchu jste, jestliže tento pozon evangelia slyšíte, potom jste svobodní. Ale jestliže vaše záda té zvěstí obracíte a zdráháte ji slyšet, potom vaše ucho provrtáno bude. To znamená, že jste přes tu linii přešli a vy jste z milosti vyloučení a jenom ještě ten soud čeká na vás. A vy budete otrokem tomu systému, ve kterém jste po vás celý život, jestliže tu vzácnou zvěst nepřijmete. Nuž, my vidíme, že tento Mesiáš, jestliže on přijde, potom ten soud pronikne. Nuž, jak to bylo možné, že tito lidé nepochopili, kdo on byl, jak oni mohli kolem toho pominout, když jim to tak jasně bylo ukázáno. Jak to bylo možné, že kolem toho mohli pominout. On sám řekl, v tomto dni je toto písmo splněno před vašimi uši. Bůh sám to řekl. A on sám své slovo vykládá. On řekl, v tomto dni je to písmo splněno. Tam stál ten Mesiáš v přítomnosti masu lidí a četl to písmo, které se na něho vztahovalo a řekl, dnes je toto písmo splněno. A přesto to neviděli. Jaká tragédie to byla. Ale stalo se to. Již se to často stalo. Nuž, přirozeně. My věříme těm lidským výkladům namísto slovu Božímu. A to byl ten důvod. Ti takzvaní věřící v onom čase, ty výklady kněží nad písmo postavili. A protože Ježíš k žádnému z nich, žádné organizace nenáležel, byl jimi odložen a odkládán. A proto oni se s ním nemohli identifikovat, protože on byl jiný nežli oni. Ježíš Kristus byl tak, že každý by to býval musel vidět, že se při něm to dokonalé písmo splnilo, tak, jak psáno bylo. Podle toho bude každý křesťan poznán, jestliže jeho život se slovem Božím souhlasí. On tam stál a řekl, v tomto dni je toto písmo splněno před vašimi uši. Jak jasné, a přesto to ti lidé neviděli. Proč? Protože se pevně drželi při výkladu kněží, na které poslouchali. A já vám říkám, ty dějiny se opakují a písmo má dvojnásobný význam a zjevení. Tak, jak Bible říká, z Egypta jsem svého syna zavolal. My víme, že se toto biblické místo na Jakoba a na Ježíše vztahuje. Ježíš byl ten syn Boží a také Jakob byl tak nazván. Vy to můžete sami dočítat. Mělo to dvojnásobnou odpověď. Odpověď pro Jakoba a také s ohledem na Ježíše. A tak je tomu dnes. Ten důvod, proč v takovém zmatku jsou a ti lidé tu pravdu Boží nemohou vidět, je, protože moc lidsky učiněných výkladů nad Božím slovem stojí. Bůh nepotřebuje nikoho, kdo jeho slovo vykládá. Bůh své slovo vykládá sám. Bůh řekl na počátku, staň se světlo a bylo světlo. To nepotřebuje výkladu. On řekl, Panna bude těhotná a ona byla těhotná. To byl ten výklad.
Nebo jestliže Bůh to, co řekl, potvrdí, to je ten výklad jeho slova. V tom, že to, co řekl, splní. Tak Bůh vykládá své slovo. Potom je to pro vás jasné. Když on řekl, staň se světlo a bylo světlo, to nemusel nikdo již více vykládat. Hleďte, neboť jestliže máte lidi, kteří vám to vykládají, pak s tím budete zaslepeni. Nož, já myslím, stále ještě o tom přemýšlím, jak to muselo být, že dokonce jejich vůdcové, kteří by jej bývali museli poznat, kteří to písmo znali a kteří za to měli ten lid učit. Oni jej za nic odložili a řekli, ach, on je nemanželsky narozen, tomu muži nemůžeme věřit. Nyní mnoha léta zpět tomu věříme a my bychom zemřeli za tu pravdu, že on jako syn Boží od Panny narozen byl. Já vám říkám, ten čas přijde, kdy my budeme muset zemřít za tyto věci, které zde zvěstujeme a věříme. Jestliže totiž přijde to znamení zvířete, potom bude ten tlak vykonáván na všechny ty, kteří ke Světové radě církví nenáleží. A vy s vašimi vlastními životy budete muset zaplatit. Nyní musíte věřit. Hleďte, jestliže ty kněží by mohli vytáhnout dnes, pak by věřili. Teda vstát z mrtvých, pak by věřili dnes. A vy říkáte, kdybych já tam byl, pak bych věřil. Ale jak je to dnes s vámi? Dnes je váš čas. On byl tehdy zde, on je dnes zde, on je ten stejný včera, dnes a na věky. On je zde, ale ten svět je tak školen a učen, ale on je zde v duchovní formě. Tehdy byl zde v těle a zemřel. Na to, aby Bůh ten hřích na sebe vzít mohl. Nyní již nemůže zemřít. On je ten Duch Svatý. Nož, my vidíme, že oni jisté věci proti němu měli. On se ze žádnému jejich směru nepřipojil. On nepřipojil se k žádné organizaci a žádnému kněžství. On neměl s nimi nic společného. A navrch on ještě se pokoušel strhnout, co oni vzdělali. On byl tichý člověk, ale velice špatně rozumíme, co tichost jest. My musíme ten soucit rozumět. Není to lidský soucit, je to tu vůli Boží poznat a činit. Hleďte, jak například u rybníku Betsaida. Tam byli mnozí lidé, kteří tam leželi slepí, ochrnutí a tak dále. A on měl vždycky soucit s lidem. Ale potom šel k jedné osobě, která byla nemocná. A této jedné osobě on pomohl. Neboť tento muž, on tam ležel a ptal se jej, chceš být uzdraven? A on řekl, nemám nikoho, kdo mě do ty vody vezme. Hleďte, a Ježíš řekl, vstaň, vezmi tvou postel a jdi domů. Nož, Ježíš by k tomu mohl být otázán. Nož, není to div. A jestliže dnes by přišel do Jeffersonville a ve stejném způsobu jednal, pak by stále ještě o něm mluvili. On přišel jenom k tomu jednomu účelu, tu vůli Boží činit. A tak, jak to v Janu 5:19 psáno stojí, ten syn může jenom činit, co vidí, že otec činí. A oni by bývali museli vědět, že toto potvrzení proroctví Mojžíše bylo, který řekl, proroka jako mne Bůh vám vzbudí. Hleďte, on byl prorok. On viděl toho muže v jeho situaci, až on toho jistého muže nalezl,
kterému mělo být pomoženo. Hleďte, soucit je tu vůli Boží činit. On se k nikomu nepřipojil a neměl s nimi nic společného. On byl odložen a potom on šel jednoho dne do chrámu dovnitř. A ten dům Boží byl znečištěný, zrovna tak jako dnes. A on jejich stoly převrátil a ty měniče peněz vyhnal ven a hleděl na ně s hněvem. A on řekl, psáno stojí, můj dům má dům modlitby nazván být, ale vy, oni skrze jejich tradice, ty přikázání Boží nechali mimo zřetel. Oni byli tak strhnutí s tím, co oni učili, že již nemohli vidět, co Bůh učinil. A ta síla Boží, která mezi nimi zjevená byla, tu nepoznali. A jedna žena, která se jenom jeho lemu dotkla, byla uzdravena a mnozí jiní. Hleďte, vždycky na tom záleží, na co vy čekáte a po čem toužíte, jestliže k bohoslužbě přicházíte. Nož, ty kněží varovali ten lid a oni řekli, příští sobotu přijde sem a když on přijde, pak na to neslyšte, co říká, neboť on nenáleží k nám. On nemá žádný lístek spoluúctva, nemá žádné papíry od nějaké jisté organizace. On je jenom muž, který je nemanželsky narozen v rodině tesaře a oni se to všechno pokouší přikrývat a nazývají to nadpřirozené. A oni řekli, jestliže ten Mesiáš přijde, on z nebe dolů přijde a ke Kajfášovi přijde. Ne, ale on přišel tak, jak to slovo Boží to říká. Ale ty kněží, ti měli lidské nebo učili lidské tradice na místo slova Božího. A on přišel tak, jak to písmo řeklo, že on přijde. A on řekl, v tomto dni je toto písmo splněno před vašimi zraky. A přesto jej nepoznali. Hleďte, Noe, ten by v onom dni, když on do korábu šel, mohl říci, dnes je písmo splněno. Také Mojžíš by to mohl říci. V tomto dni je toto písmo splněno. Ale bylo pak již pozdě, neboť Noe tak dlouho kázal a bylo to tak, mluví Pán, bude pršet. Ale oni moc dlouho čekali. Možná, že mohl Noe říci, v tom dni, ve kterém on do korábu vešel, dnes je to písmo splněno. Potom Mojžíš, když tento ohnivý sloup na horu Sinaj přišel dolů, mohl by on říci, dnes je to písmo splněno před vašimi oči. Nož, Mojžíš byl prorok a jako prorok Boží musel on nadpřirozené prožití mít. On se s Bohem musel potkat od tváří v tvář. Hleďte, nikdo nemá právo kázat jedině, že by byl povolán Bohem od tváří v tvář. Potom, jestliže je takto povolán, pak může vyjít, aby to slovo Boží zvěstoval. Každé Boží dítě by mělo takové prožití mít s Bohem. Před krátkým časem jsem hovořil s jedním katolickým chlapcem a on řekl, já jsem odsud tam běhal a všecko možné jsem se pokoušel činit, ale potom on přišel k oltáři a svůj život Bohu posvětil a já jsem mu řekl, úplně jedno, kolik modliteb ty říkáš a kolikrát ti lidi žehnají, ty musíš být od Boha narozen skrze Ducha Božího, potom to bude jinak.
Hleďte, dnes již nekladou žádnou cenu na novozrození. Ruce jsou třepány a lidem jsou jiné věci učeny. Hleďte, jestliže by to tak bylo, pak by muselo ve Skutcích apoštolů 2:38 psáno být, když ten letničí den přišel, pak jeden kněz těm lidem jednoduše řekl, že mají být spasení skrze chození do kostela. Ne, Petr řekl, potom co Duch Svatý sestoupil, že mají činit pokání a obrátit se. Nož, ti lidé nad tím zakopávají, říkají, to bylo pro tehdejší čas. Ne, Ježíš Kristus je ten stejný včera, dnes a na věky. A jestliže Bůh svého ducha vylije vždy stejným způsobem, tak, jak to v Biblii nalezáme. A jak například jeden recept, který je vypsán tomu drogistovi, je vzat lékárníkovi a musí to být tak vydáno, tak, jak to ten předpis říká. A tak, jak Petr ve dni letnic řekl, že máme činit pokání a nechat se pokřtít na to jméno Ježíše Krista, potom máme obdržet ten dar Ducha Svatého, neboť toto zaslíbení platí všem těm, kteří jsou vzdálení, kterékoliv by Pán zavolal. To je věčný předpis. Nož, my vidíme, že Mojžíš tomu lidu řekl, že Pán se s ním potkal v ohnivém sloupě a řekl, já jsem ten, který jsem a já s tebou budu. A on vzal tu hůl do své ruky a šel svou cestou. Ale ti kněží řekli, když to je nesmysl, to nemůže tak být. Ale potom, jestliže Mojžíš řekl, že on to viděl, potom je Bůh povinen to jako pravda potvrdit. A toho muže jako pravdivého potvrdit. To je pravda. Nož, jestliže Ježíš Kristus tehdy řekl, dnes je toto písmo splněno před vašimi oči, Bůh byl povinen to slovo naplnit. My stojíme dnes zde a říkáme, Ježíš Kristus je ten stejný včera, dnes a na věky. A Bůh je povinen toto slovo jako pravda potvrdit. Hleďte, my musíme jeho slovo věřit, že to pravda je. Hleďte, co se stalo, když Mojžíš ten lid izraelský z Egypta vyvedl ven. Když oni vyšli ven a Červeným mořem prošli a do pouště přišli, pak přišel Bůh na horu Sinaj dolů a hlas zazněl a ty zákony byly dány. A Mojžíš by mohl předstoupit před lid a říci, dnes je toto písmo splněno. Já jsem vám to řekl, že Bůh své slovo potvrdí, s kterým jsem se potkal v ohnivém keři. A zde byl ten lid. A ten stejný Bůh přišel ve stejném ohnivém sloupě dolů. V tomto dni bylo to proroctví splněno a potvrzeno. Hleďte, o Bože, dej nám více mužů, kteří upřímní jsou ve svém srdci a kteří tu pravdu káží na to, aby to mohl Bůh potvrdit jako pravdu. On je ten stejný. Proč by on to neměl učinit? Hleďte, Jozue, on by mohl to stejné říci v tom dni, když do Kádes Barnea přišel. Oni byli v zemi, o které Bůh řekl, že je to země, která mlékem a srdím odplévá. A Jozue a Káleb byli ti dva, kteří Bohu věřili. A oni měli sebou vinné hrozny, které museli dva muži nést. V onom dni by Jozue mohl říci,
dnes je toto písmo splněno, že ta země je nádherná, neboť zde je ten důkaz, že je to dobrá země. Nož, ti lidé v Egyptě mohli říkat, taková země, o které mluvíte, neexistuje. Ale zde bylo to potvrzení. Hleďte, když potom Jozue s lidem izraelským 7 dní dlouho kolem města Jericha chodil, tam bylo potvrzeno, co Bůh řekl. A Jozue by mohl říci, v tomto dni je splněno, že ten vrchní vojska Božího s námi byl a že Bůh své slovo potvrdil, neboť ty zdi padly. V tomto dni je to písmo splněno. Ach, jak nádherné, že ty muži Boží ty věci věřili, které jim Bůh řekl. Hleďte, jak často veliké věci s Bohem prožili. Přemýšlejte o tom, když přes Jordán měli přejít a ten Jordán v tom čase, v apríle, v tom čase, když přecházeli, byl přeplaven. Někdy sedíte ve shromaždění s rakovinou anebo jinou nemocí a vy říkáte, proč to Boží dítě ranilo. Někdy Bůh to tak nechá zatemnit kolem vás, že již nevíte dále, ale pak přijde a udělá cestu pro nás. A vy byste mohli říci, dnes je písmo splněno, Bůh své slovo splnil. Hleďte, tak jako ty 3 muži v ohnivé peci tam dovnitř šli, oni chtěli Bohu jedině poslechnout a jemu sloužit. A oni řekli, náš Bůh je mocen nás zachránit. Hleďte, a tak se to také stalo. Oni by mohli návazně říci, písmo je splněno. Hleďte, i Daniel ve lvové jámě by to stejné mohl říci, že písmo splněno jest. A Jan by mohl říci, Jan 40 je splněn, když on jako hlas na poušti ten hlas pozdvihl. A tak jsou mnozí, kteří i mě řekli, ty nemáš chodit, ale když ten Duch Svatý přišel dolů, musel jsem jít. A jak před krátkým časem jsem prožil, jak ti lidé požehnáni byli. Jeden katolický kněz, on mě postavil před krátkým časem otázku a v jeho přítomnosti byla žena na pódiu duchem pokřtěna a ona mluvila v jiných jazycích a vykládala potom a zjevila přesně, co jsme spolu mluvili. Jak bychom měli Bohu děkovat, že on se v tak mocném způsobu zjevuje. Ano, v tomto dni je to písmo splněno. To večerní světlo svítí a přesto mnozí nevidí. Jan mohl říci, já jsem ten hlas toho, který na poušti volá. Připravte Pánu cestu. Lidé řekli, ach, jsi ty ten Mesiáš? On řekl, ne, já to nejsem. Já toho nejsem hoden, jeho řemenka rozvázat. On jistý byl, že ve svém čase bude a že on to Mesiáše představí. Potom přišel ten den, ve kterém to světlo viděl sestupovat dolů a on mohl říci, v tomto dni je písmo splněno před vámi. Ve dni letnic, když Petr to biblické místo z proroka Joele citoval, Bible říká, že jim ohnivé jazyky zjeveny jsou a oni mluvili v jiných jazycích a ti lidé řekli, ach, tito lidé jsou opilí, oni jsou plní sladkou vína. Petr ale povstal v jejich středu a řekl, muži a bratři, vy v Jeruzalémě a v Judstvu bydlící, to vám má být známo, že tito lidé nejsou opilí, nýbrž to je to, co skrze proroka Joele prorokováno jest.
že Bůh ze svého ducha vyleje na všecko tělo. V onom dni bylo písmo splněno. Luther byl v správný čas, Wesley byl ve správném čase, letniční probuzení bylo ve správném čase. Nuž, vás prosím, ten čas pozorovat, ve kterém my nyní žijeme, a to zaslíbení, které pro náš čas dáno jest. Můžeme my říci, že v tomto dni písmo splněno jest? Jaké písmo je pro tento čas určené? Co Bůh pro náš čas zaslíbil? V jaké hodině žijeme? Kde ty světové hodiny jsou krátce před půlnocí a ta církev je ještě ve spánku. Jaký čas to jest, ve kterém žijeme? Jaké písmo Bůh pro tento čas určil? Hleďte na ten kostel dneška, jak ve světové politice jsou zahrnuti. Ale vůbec mě to nevyrušuje. Není to moje pověření o tom hovořit. Já jsem jednou zvolil, a to je Ježíš Kristus. Ďábel byl proti mně, Bůh byl pro mě. A já jsem rád, že na straně Páně stát smím. Já věřím stále ještě úplně jedno, co svět říká, že Ježíš Kristus ten stejný jest včera, dnes a na věky. Hleďte, všecko jde směrem k vrcholu, ti mladiství jsou stále zkaženější a ta kriminalita nabývá, ale jestliže na naše praotce myslíme, tehdy jsme měli veliký národ, ale dnes je všecko zkaženo a někdy platí mnoho peněz, aby jisté přátelství zase nastolili. O, Bůh nám pomož. Ta společná politika je zkažená a tak, jak to v Matouši 24 řečeno je, národ proti národu a všecko, co mělo být. Nuž, my také vidíme, jak ta věda své pokroky udělala. Moje prababička jezdila ještě v koňském potahu a nyní mají tryskové letadlo. Je to všecko veliké učiněno, tak jak je v Danielu řečeno, že to poznání bude nabývat. O, my vidíme, ta hodina se blíží, my vidíme tu světovou situaci, vidíme ty vědecké poznatky, co ale je z církví. Nož dnes dokonce ve školách a v kostelích o sexuální vztahu učeno jest a o tom hovořeno. Ano, jak je to s kněžstvím. Já jsem před krátkým časem v Los Angeles, Kalifornii četl, kde kazatele z různých denominací v homosexuálním klubu byli pohromadě. Je to jako k Sodomě to bylo, neboť to byl ten hřích, který tehdy činili. Ten celý systém je zkažený. Hleďte, přes celé Spojené státy je to zkažení přišlo. Muži žijou s muži, přesně tak, jak to Sodomě činili. Mladiství dělají zločiny. Ach, v tomto dni je to proroctví splněno. Ten náboženský svět, ta církev a také ty vyvolení. My jsme v posledním časovém období církve. Co je toto letniční časové období? Oni jsou v Laodice, tak jak to Bible říká. Ty ženy jsou jenom polovičně oblečení. A co jsou dnes za muže ve shromaždění, kteří nevedou žádný svatý život a v těch věcech toho světa jsou a přesto mají lepší stavení.
budovy a před krátkým časem ještě 16 milionů auditorium postavili. A 25 let zpět byli na rohu ulice někde a svobodné shromaždění, volné shromaždění měli. Neříká-li Bible, vy říkáte, vy jste bohatí a nevíte, že jste bídní, chudí a nazí a slepí a nevíte to. V tomto dni je to písmo splněno před vašimi oči. Amen. Amen znamená, tak to jest. Já to neříkám v ohledu na mě. Nýbrž, že toto písmo splněno jest. Ta letniční církev, ty jsou v laodicejském stavu. Přirozeně. Oni mají stále ještě tu hudbu a to venkovní je stále ještě zde. Ale jestliže ty shromaždění jsou u konce, pak je také všecka její sláva pryč. Že bychom zase praví posvěcení dětí Boží měli, kteří nepotřebují jenom hudbu, nýbrž skrze Ducha Božího pohnutí byli. Přirozeně dnes je všecko na to klasické vyrovnáno a říkají, kdo v jazycích mluví, ten Ducha Svatého má. Já jsem kdo ví koho v jazycích slyšel mluvit. Lidé, kteří Ducha Svatého neměli. A jestliže jedno jediné slovo Boží zapřete, pak Ducha Svatého nemáte. Neboť Duch Boží své vlastní slovo nemůže zapřít. Hleďte, před krátkým časem my vidíme, že ten lid izraelský do Spojených států přijmout jest. Oni mají svůj vlastní stát a vlastní armádu, ale jak Ježíš řekl, jestliže fíkový strom bude tučný, potom sledujte, že je ten čas blízko. Všecko je splněno. Zemětřesení na různých místech, veliké točivé vichry, které přes národy jdou. V tomto dni je písmo splněno. My vidíme tedy tu světovou situaci, ty organizace, ty denominace. My vidíme, kde oni jsou a kde ty národy jsou. My víme, že v našem čase toto slovo splněno je, ale v tomto čase to semeno Boží má vzejít. To semeno Boží plně vzejít. Bude to nadpřirozené semeno, naplněno Duchem Božím, toto královské semeno dcer a synů Božích, to povstane v tom posledním čase. Bude to ten čas a to slovo splněno, tak, jak to v Malachiáši 3:23 psáno jest, že prorok zde bude, který ty srdce dětí k otcům zase přivrátí v síle Eliáše a on zvěst mít bude a ten lid pak k slovu Božímu zavede zpět. Nuž, já se vás táží, vy lidé zde v Jeffersonville, kteří jste byli u toho, když v červnu 1933, když jsem asi 500 lidí křtil, když mladý, teda jako mladý muž, když toto světlo přišlo dolů, tam a dokonce ta Associated Press to rozšířovala a až do Kanady to bylo podáno. Hleďte, zde doktor Liville a jiní byli u toho a četli to, jak toto světlo z nebe přišlo, jako hvězda to přišlo dolů a ten hlas zazněl, tak jako Jan Křtitel mému prvnímu příchodu předeslán byl, tak si ty ze zvěstí druhému příchodu Páně předeslán. V tomto dni je toto písmo splněno před vašimi oči. Halleluja. Halleluja. Bůh to zaslíbil.
Co se stalo? Šlo to kolem celého světa v tomto čase. A když Bůh ke mně mluvil z ohnivého sloupu, když jsem byl malýho 7letý, vy víte tu pravdu o tom. On mi řekl, nekuř nikdy, nepij nikdy a nepoškvrňuj své tělo, neboť až budeš starší, pak bude pro tebe dílo k činění. Já vám říkám před Bohem, je to čistá pravda. Je to pravda. V tomto dni je písmo splněno. Hleďte, co on mi řekl o daru rozeznávání, jak ty tajemství srdce byly zjeveny. V tomto dni je písmo splněno. Všechny zaslíbení, které dány byly, oni jsou potvrzeny skrze toho Boha, který ty zaslíbení dal. Hleďte, zde také ten obraz s tím ohnivým sloupem, kdy doktor George Lacey, ta hlava FBI, kdy on sám s jinými dohromady říci musel jediný nadpřirozený snímek v celém světě. Tam visí ten obraz s tím ohnivým sloupem, že je to ten stejný ohnivý sloup, který s Mojžíšem byl a s lidem izraelským byl. Tam visí jako důkaz. V tomto dni je toto písmo splněno. Hleďte na to vidění, které jsem 3 roky předtím měl. A 5 let předtím mě bylo řečeno, když to město zde před tvým domem bude kopat a kanalizaci klást, potom se dej na cestu a táhni do Tucsonu. Nuž, a když ten den přišel, on mi to řekl 5 let dopředu, potom jsem řekl druhého jitra v 10 hodin ráno k mé ženě a anděl Páně přišel dolů v onom dni a on řekl, táhni do Tucsonu, neboť tam v Tucsonu 7 andělů přijde dolů a tam Pán ti řekne, co se stane. A dnes zde sedí muži v tomto stavení, kteří byli u toho, když se to stalo. Potom, co těch 7 pečetí otevřeno bylo a ty společné tajemství Bible, na to, aby zjevení 10, verš 7 potvrzené bylo, že to tajemství Božích závěrů přijde. V tomto dni je toto písmo splněno před vašimi oči. V posledním létě roku jsem stál na stejném místě, Mr. Watts byl u toho, oného jitra, jeho žena tu nechal nemocnou doma a Pán řekl, vezmi kámen, hoď jej do vzduchu a když přijde dolů, pak řekni, tak mluví Pán, ten soud přijde na západní pobřeží a že on tu ruku Boží uvidí v dalších hodinách. Nuž, potom přišlo ještě asi 15 bratří k tomu. A oného jitra, když těch 15 bylo u toho, a bratr Watts a já, přišel tak mocný točivý vítr, že to kamení ze skály bylo vytrhnuto a špičky stromů byly utrhnuty. A bylo řečeno, ten soud přijde na západní pobřeží. A některé dny později byla Alaska otřesena. Hleďte, ta civilizace se sluncem šla, začalo to na východě a přišlo to na západ. Nyní je to na konci světa, na konci pobřeží, kdyby to šlo dále, pak by to bylo zase na východě. A ten prorok řekl, že přijde den, ve kterém nebude světlo ani tma, vy sice budete chodit do sboru, ale mnohem více nevidíte, ale on řekl, bude světlo za času večera. Toto slovo je nyní splněno před vašimi oči. To stejné slunce, které na východu vychází, to stejné slunce na západě
zapadá a ten stejný Syn Boží, který na počátku působil, když jako Bůh zjevený v těle, je ten stejný nyní při západu slunce. On je ten stejný včera, dnes a na věky. To večerní světlo přišlo. V tomto dni je toto písmo splněno. Hleďte, kde jsme my, v jakém čase žijeme. Všechny vidění, které mi byly dány, jsou splněny. Zde jeden bratr jménem Jackson. On ke mně přišel a řekl, měl jsem sen, já jsem viděl, že bratři s tebou společně šli horu z hůru a já jsem viděl něco jako pyramidu. A potom jsem mohl hledět dovnitř a mně bylo v tom snu řečeno, že ty si nás blízko zavolal a že uprostřed vevnitř na té skále zlatý nápis stál a já jsem řekl v tom snu k těm bratřím, hleďte, co je zde psáno. A potom on řekl, jsem byl vzat a k západnímu pobřeží nesen. Nuž, a tam bylo zjeveno, jakým způsobem Bůh svoji církev povede skrze ospravedlnění posvěcení křest ducha a i nyní ten křest na to jméno Ježíše Krista. A všechny tyto věci, které byly předpověděny v onom jitru, když se to stalo a také předtím, když těch 7 andělů přišlo a ten hlas Páně zazněl, vrať se do Jeffersonville zpět, nebo těch 7 pečetí má být otevřeno. A všechny zapečetěné tajemství, které skryté byly od ustanovení světa, zjeveny jsou v našem čase. Dokonce ty noviny o tom psali a řekli, mystické světlo u Tucsonu, Arizona, a jak jsem vám 1 rok předtím řekl, a jak to tam na obraze vidět je, že je to 42 kilometrů krát 50 kilometrů bylo. Bratr Fred Sostman, bratr Fred Norman a i já, my jsme to viděli. My jsme tam stáli a viděli to s našimi oči. Viselo to na nebi, tam nebyla žádná vlhkost, aby tam mrak učiněn být mohl. Tam byli anděle Páně. V onom dni bylo to zaslíbení splněno. Toto písmo je splněno. Těch 7 pečetí je zjeveno. Bůh se zjevuje zde. Prosím, pozorujte to. Nechte nás nyní do našeho času vejít. Co říká písmo o čase, ve kterém my žijeme? Nož, nechte mě alespoň některé věci vzít, než budeme končit. Ježíš řekl v Lukáši 17, verš 30. Ježíš Kristus, to slovo sám. Ježíš Kristus, to slovo sám, které se stalo masem, řekl, jaké slovo bude splněno a které to znamení bude. On řekl, národ proti národu. Ale on také řekl, tak, jak to ve dnech Sodomy bylo, tak to bude, když se Syn člověka zjeví. Když Ježíš na zemi byl, on měl 3 označení synovství. Syn Boží, Syn člověka, Syn Davidův. Když na zemi byl, nikdy on neřekl, že je on Syn Boží. Nýbrž, tak jak ten prorok Ezechiel byl vždy oslovován jako prorok, totiž jako syn člověka. A to byl ten důvod, proč on tehdy ne syn Boží nazván byl. Nýbrž to slovo přišlo k proroku. A on byl to slovo ve vší své plnosti. On byl ten Bůh prorok.
neboť plnost božství bydlela v něm tělesně. Ale on byl ten syn člověka. Nyní skrze těchto 2000 let jej známe podle ducha, totiž jako syna Božího. V mírovém tisíciletí on, ten syn Davidův, bude. Nuž, na závěr tohoto časového období, ve kterém žijeme, řekl Ježíš, se to stane. Tak, jak to v Sodomě bylo. Tak, jak to tehdy bylo. Nejprve s Noem oni jedli, pili a ženili se. Potom ale v Sodomě to byli ti pohané, kterým on se zjevil, nežli ten soud přišel. To souhlasí. Hleďte. A ten pohanský svět spálen byl. Tak to bude. Tehdy to bude zase, tentokrát to bude zase oheň. A Ježíš to četl, co i my o Sodomě čteme. Nuž, my musíme přiznat, že ta situace v Sodomě dnes taková je, jak tehdy byla. V přirozeném. Také, že ta situace církve taková je, jak to v tom časovém období církve Laodice popsáno je. A ten svět je ve stavu Sodomy. Co ale je s Abrahamem, který tam na zaslíbeného syna čekal. A Abraham čekal den po dní, že něco skoro nemožného se stane. Neboť Sára byla stará a i on byl starý a přesto čekali přes té kritiky, že ty zaslíbení Boží splněny budou. Hleďte, i my na to čekáme. A nežli ten syn přišel, bylo mu dáno znamení. Zdali nyní, kdy my, jako to semeno Abrahama, na to čekáme, že ten pacholík narozen bude, dejte na to pozor. Ježíš řekl v Lukáši 17:30, že nežli půjde tento čas ke konci, že syn člověka se zjeví, tak jak on se zjevil, nežli Sodoma a Gomora zničená byla. Nuž, nechte nás hledět, co se tam stalo. Hleďte, všecko je ve stavu Sodomy. Tak, jak před krátkým čase natočili film o tom životě Sodomy. Tím alespoň tu pravdu do světla postavili. Neboť vždyť je to jenom tak zvané náboženství. Nuž, my víme, tam byl muž jménem Lot. Byl to příbuzný Abrahama. A Abraham a jeho skupina nebyli vůbec v Sodomě. On měl skupinu lidí a seděl pod stromem a nikdo s ním nechtěl mít co společného. Ale on se držel pevně zaslíbení. Prosím, pozorujte toto přesně nyní před koncem. Vedle toho, co on tam seděl, přišli 3 muži. 2 z nich šli dále do Sodomy, aby Lota a těm svým to evangelium a těm jeho to evangelium kázali, ale ten jeden zůstal s Abrahamem. A tento jeden, který s Abrahamem zůstal, byl Bůh sám. A ti ostatní 2 byli anděle. V Sodomě nečinili žádný div. Oni kázali jim jenom. Nuž, hleďte, je to vždy církev přirozeném. Hleďte ten trojí způsob. Ty sodomičtí, ty, kteří byli s Lotem a ty, kteří s Abrahamem byli. Dnes je ten svět ve stejném postoji jako tehdy. Nechte mě dnes něco tázat. Abraham nazval toho muže, který k němu mluvil, Elohim.
To židovské slovo Elohim znamená ten všemohoucí, ten věčný. Elohim. Bůh sám. Jestliže psáno stojí na počátku stvořil Bůh, to židovské slovo zní na počátku stvořil Elohim, nebe a zemi. A zde zase on nazval toho muže Elohim. Proč to činil? Bůh reprezentován v lidské mase. On se posadil s Abrahamem, on jedl a pil s ním společně. Bůh sám. A potom zase od něj zmizel. Ale on mu dal znamení. To znamení bylo, že on své záda ku stanu obrátil, předtím jeho jméno bylo Abram. A také to jméno Sára a předtím Sarai. Abraham znamená totiž otec národu. Nuž, slyšte přesně na to, abyste tu souvislost viděli pro tu hodinu, ve které žijeme, o které Ježíš hovořil. Nuž, co má to vyvolené semeno vidět? On řekl, Abrahame, kde je tvoje žena Sára? A Abraham řekl, ona je ve stanu za tebou. Nuž, jak on věděl, že jeho jméno Abraham jest a že to jméno Sára jest? Nuž, Abrahame, kde je tvoje žena Sára? Ona je ve stanu. A on řekl, já osobní slib, tedy já tebe navštívím a to zaslíbení splním. A Sára zřejmě naslouchala, přesto, že ve stanu byla, a ona myslela sama při sobě, já jako stará žena bych měla ještě radovánky mít se svým manželským mužem a Bůh Pán sám, on je a pije, jí a pije, jako by jiný muž to činil s Abrahamem a říká Abrahamovi, Bůh sám, co se stane? On se ohlédl a on řekl, proč se Sára smála? On mohl ty myšlenky v srdci Sáry zjevit, která ve stanu byla. Nuž, jestliže toto královské semeno Abrahama zde na zemi je, jaké znamení obdrží? Když Petr k němu přišel, řekl, ty jsi Šimon, jméno tvého otce je Jonáš. Když Filip zavolal Nataniele, řekl on, pojď, hleď, koho jsme nalezli. Ježíše z Nazareta. A on řekl, zdali z Nazareta může něco dobrého přijít. A když Nataniel přišel k Ježíšovi, řekl mu on, ty jsi pravý izraelský, ve kterém není lstí. A on řekl, odkud mě znáš? On řekl, když dříve, nežli tě Nataniel volal, jsem já tě viděl pod tím fíkovým stromem. A on řekl, rabi, ty jsi ten syn Boží, ty jsi ten král v Izraeli. A té ženě u studny řekl on, dej mi napít. A ta žena řekla, my nemáme žádné obecenství ve spolek. A on řekl, ženo, kdybys věděla, kdo to je, který s tebou mluví, ty bys jej o pití prosila. A potom on řekl, jdi a přiveď tvého muže. A ona řekla, nemá muže. On řekl, pravdu si řekla, neboť 5 mužů si měla a kterou nyní máš, není tvůj muž. A ta žena řekla, pane, já poznávám, ty jsi prorok. Když Mesiáš přijde, on všecko řekne. Kdo ale jsi ty? A on řekl, já to jsem, který s tebou mluvím. Hleďte, ona řekla, pojďte a hleďte, zdali tento není ten Mesiáš. Toto znamení dal Ježíš Židům a Samaritánům. Nikdy ale těm pohanům.
neboť my jsme tehdy ještě nebyli, nevlastnili jsme ještě ty zaslíbení, ale nyní vyhlížíme po něm. Hleďte, ale ty dotyční, kteří jej to viděli činit, oni řekli, ach, on je věštec, on je Belzebub. On řekl tehdy, ten hřích vám bude odpuštěn, ale když Duch Svatý to stejné činí, jediné slovo proti tomu nebude nikdy odpuštěno. Ne v tomto světě, ani v tom budoucím světě. Nož a toto královské semeno Abrahama a tento, který k Abrahamovi přišel, je ten stejný Bůh, který nám zaslíbil, že v tomto čase, kdy se Syn člověka zjeví, zrovna tak bude, tak jak to v těch dnech bylo. Amen. Toto je ten den, kdy to písmo se splní. Hleďte, ta církev, hleďte na ten den a na všechny ty proroctví, které se plní. Nož, jestliže všecko tak být má, tamhle byli 3 neobyčejní muži, 3 poslové, jeden zůstal s Abrahamem a ti ostatní 2 šli do Sodomy. A to jméno Abrahama bylo změněno z Abram do Abraham. Ani jedinkrát ta církev neměla muže Božího, který vyšel ven s tím jménem H-A-M na konci. Hleďte, dnes jsou 2. Jedno jméno je ze 6 písmeny, jedno jméno ze 7 písmeny. Graham ze 6 písmeny, Branham má 7 písmen. A také to jméno Abraham má 7 písmen. Je-li muž na zemi, který to pokání tak mocně kázal, jako Billy Graham, hleďte, který mezinárodně tak známý jest, jako Billy Graham. A on to je, který ty lidi ze Sodomy volá ven. A také to letniční hnutí má jednoho muže, totiž Oralda Roberta. Ale co je s těmi vyvolenými, co mají oni prožít a obdržet? Bratři, má být světlo ve večerním čase. V tomto dni je toto písmo splněno. V tomto dni je to zaslíbení Boží splněno. My víme, že to pravda je. On je dnes večer zde, tak jak on tehdy byl. Jak jsem předtím řekl, jestliže něco kážete z Evangelia, co pravda je, potom je Bůh zde, aby to potvrdil. Ten Bůh, který to slovo psal, ten Bůh, který ty zaslíbení dal, nech ten Bůh nebes zde se postaví a dokáže, že je stále ještě Bohem. Tak jak Eliáš nahoru šel z hůru a Elizeus jej pozoroval a řekl, já chci dvojnásobnou míru. A tak, jak on potom ten plášť vzal a řekl, kde je ten Bůh Eliáše? A to, co pro Eliáše bylo, je pro Elizeo. Ten stejný Bůh, to stejné evangelium, ten stejný Syn člověka, Ježíš Kristus, on je pro nás dnes, jako tehdy byl. Věříte tomu? Nož, já se vás táži. Já nejsem on, ale on je zde. My jsme jenom nádobou. Nuž vy lidé, kteří zde jste, vy, které já neznám, nechť Bůh mě daruje milost, modlete se i vy. My nevydáváme žádné modlitební lístky, ale vy víte, že jsem vůči vám cizí,
vy, Jeffersonville, vy mě znáte. Já nechci nikoho, kdo je odsud. Nechte nás vidět, jestli Bůh stále ještě zjevuje, jestli je ten stejný, čiňte tak, jak ta žena u studny, anebo ta žena s tím krvotokem, ona řekla, jestliže se jenom toho lemu, jeho šatstva dotknu, potom jsem uzdravena. Ona měla víru, to písmo bylo splněno. On uzdravoval ty zlomené srdce a ty nemocné uzdravil. A ta žena řekla, nebo vlastně on řekl té ženě, kdo se mě dotknul. On to nejenom, že řekl, aby něco řekl, vždyť to byla pravda. A on nejprve řekl, kdo se mě dotkl, a potom jí nalezl tu malou ženu a on řekl, že její krvotok je u konce. To byl Ježíš včera. Věříte vy tomu, že on je ten stejný? Já tě neznám, ale ty máš nyní bolesti na tvém boku, ty tamhle sedíš a modlíš se, jsem ti cizí, pak povstaň, já tě neznám. Tento muž zde na konci, ty máš také špatný krk, ty se i za to modlíš, ty jsi velice nervózní nad něčím, ty jsi ale kazatel, ty jsi dal sliby, které máš dodržet. Reverend Mr. Smith, ty můžeš jít domů, ty jsi uzdraven. Tvé hrdlo tě již nebude obtěžovat. Koho se on dotkl? Tamhle sedí muž jeden zde. On trpí. On má nádor na levých plících. On není odsud. Ty jsi v dolech pracoval. Já jsem ti cizí, souhlasím, mávni prosím tvojí rukou. Děkuji. Ten nádor je v levých plících a máš být operován. Ty nejsi odsud, ty jsi mimo toho města, ty jsi z Virginia. Věříš, že Bůh ví, kdo ty jsi, mysl, jdi domů a buď uzdraven. Ježíš Kristus tě uzdravil. Prosím, zeptejte se toho muže, tamhle je. Já jsem jej nikdy neviděl v mém životě. V tomto dni je toto písmo splněno. Ta žena, která sedí za mnou, tak jako Sára ve stanu, ona se modlí za svou dceru. Vstaň, prosím, ta dcera není zde, ona je pryč. Ty, tvá dcera, přesně jako ta žena, která v Bible k Ježíši přišla, ta žena je, ta tvé dcera je ďáblem posedlá. Ty přicházíš ze Severní Karoliny. Je to pravda? Paní Muskels, ty můžeš jít domů, jestliže věříš, potom tvoji dceru zdravou doma nalezneš. V tomto dni je toto písmo splněno, to znamení Sodomy. Zde je to nadpřirozené semeno Boží. Zde je to písmo splněno před vašimi oči. Věříte tomu? Přijímáte jej? Potom se postavte a obdržte vaše uzdravení. Každý jednotlivý z vás. Postavte se nyní na naše nohy. V tomto dni, slyšte, přátelé, on četl písmo a tu Bibli vrátil zpět knězi a ty oči lidu byly na něho namířeny. A on řekl, v tomto dni je písmo splněno. Já jsem to písmo četl s mnohými biblickými místy a důkazy, že v posledních dnech žijeme. My jsme ta poslední generace. Ježíš Kristus se vrátí. V tomto dni je toto písmo splněno před vašimi oči. Vy v Tucsonu, v Arizoně
a v New Yorku, kteří mě přes celou zemi skrze telefonní přenos slyšíte. V tomto dni je písmo splněno. Nechte nás radostnými být a radovat se, neboť ta večeře Páně se přiblížila. Ta svatba, nebo ta nevěsta se připravila. Vy, kteří jej milujete, přijďte k němu.